Kam jezdíte nejraději k moři? Já do Rakouska. Že v Rakousku moře není, tak se s náma podívejte na Neziderské jezero v Burgenlandu. Neziderské jezero ústupem moře opravdu vzniklo a vedle Balatonu je jediné velké stepní jezero v Evropě. Přestože zhruba jeho čtvrtina leží v Maďarsku, jsou i jeho zbylé tři čtvrtiny ležící ve spolkové zemi Burgenland největší rakouskou vodní plochou. Z Vídně nebo Bratislavy je to opravdu jako na městské koupaliště, ale i z Brna jste tu vlastně dříve než v Praze. Naše putování kolem jezera začneme v Rustu. Má asi nejkrásnější historické centrum na trase. Rust je se svými 1700 obyvateli nejmenší statutární město v Rakousku a své výsady si drží už od 17. století, kdy se stalo svobodným královským městem. Kdyby děti nosil opravdu čáp, bylo by město jedna velká mateřská školka. Čápy jsou tu totiž na každém kroku, respektive komíně. Na radnici mají pochopitelně čapí hnízda hned dvě. Čáp je místním symbolem a má tu dokonce i svou louku. Tady v Rusto je asi největší koncentrace čápů, co jsem kdy viděl, a možná i na světě. Tady na téhle čapí louce mají své all inclusive. Tady hold mají čapí hnízda ještě rádi. Čápy se ovšem o své teritorium v klidu dělí se spoustou ostatních živočichů. Třeba šedé husy jsou tu doma jako veverky v lázních. I lidé je považují za právoplatné obyvatele města a pouští je přes silnici i mimo přechod. Město má opravdu středomořský charakter. Mírný vánek, slunce, ve vzduchu je cítit voda, malebné historické centrum. Opravdová krása ovšem nemá pouze vnější lesk. Je krásná i uvnitř. To můžeme o Rustu prohlásit směle. Když nakouknete za výstavní štíty domů, objevíte příjemné dvory a v nich další nový život. Květiny, obchůdky, restaurace, typické rakouské heurigr a buchenschenky, tedy něco jako taverny, kde si můžete dát místní víno a něco malého k zakousnutí. V mnoha dvorech se pořádají kulturní akce, jako třeba tady v rodinném biovinařství Schreiner, kde připravují literární večer. Výjimečné je na tom, že se naše vína vyrábí biologicky, a to znamená, že nepoužíváme chemické přípravky na ochranu rostlin a dáváme velký pozor na zatravnění vinice. Je důležité, aby to na vinici díky různým rostlinám a hmyzu žilo. Tady v Rustu nevyrábíme víno jen my. Je tu mnoho vinařských rodin a všechny domy jsou staré více než 400 let. Pod každým domem se nachází tak hezký vinný sklep, jako vidíte zde u nás. Když dojde na ochutnávku, jsem rád, že je v Rakousku na silnici povoleno 0,5 promile alkoholu. I když bych raději doporučoval navštívit vinařství jindy než v 11 hodin dopoledne. No, zůstal bych tu do večera, ale to by byla škoda, protože kolem Neziderského jezera vede B10. Báječná 120 km dlouhá cyklostezka, která je celou dobu tak rovná, jak jen dokáže zemský povrch být. Ale o rozmanitých možnostech cyklistiky u Neziderského jezera nám jistě řekne více můj dnešní průvodce Štefan, se kterým mám sraz v Purbachu. Máme tu opravdu velmi mnoho cyklostezek, takže máte na výběr mnoho různých tematických tras, ze kterých si zvolíte podle svého zájmu a chuti a také podle toho, kolik kilometrů chcete ujet, tedy podle vzdálenosti. Hlavní trasa vedoucí kolem jezera je samozřejmě cyklostezka B10. Můžete také využít aplikace, kterou nabízíme. Zadáte například Neziderské jezero a objeví se popis s fotografiemi. A vy vidíte, co na vás čeká. Samozřejmě je tu i mapa, na které vždy uvidíte, kde právě jste a co zajímavého máte po cestě a jak bude trasa pokračovat. Purbach je pochopitelně také vinařské městečko.
I samotné informační centrum je zároveň vinotékou a mají tu dokonce i automat na víno. Ve vínomatu můžete ochutnat 64 druhů vína z oblasti Nezederského jezera. Pokud byste raději volili tradičnější přístup, hned za Ičkem začíná klasická vinařská ulička se sklípky a hojrigr, kde vám nalijí nejen místní víno, ale připraví i malá tradiční jídla. Když budete u nás v regionu a pojedete po cyklostezce kolem jezera, můžete se zastavit v takovémto vinném šenku. Najdete je v každé vesnici a vůbec se nemusíte bát, že byste po cestě měli hlad nebo žízeň. Právě naopak, je tu opravdu bohatý výběr velmi kvalitních jídel a nápojů, především vína, a chtěl bych zdůraznit, že tu máte výborné příležitosti udělat si zastávku. Jasně, děkuji vám moc. Měla byste prosím vás něco k jídlu ještě? Páči se, ano, přinesím vám tu kartu. Děkuji moc. Nebojíme se tedy, že bychom umřeli hlady nebo žízní a vydáme se zpět na B10. Těším se zase na jezero. Zhruba 4/5 obvodu jej obepíná silný rákosový pás. Ten je jedinečným biotopem pro vodní faunu a flóru. Ale lidé si nejvíce oblíbili městečko Podrsdorf, kde zhruba na 2 kilometrech rákos umožní onen středomořský výhled na jezero. Atmosféru turisticky nejfotogeničtějšího místa na jezeře umocňuje na konci mola maják. Já se tady připadám úplně jako u moře. Tím se také náš region vyznačuje. Máte tu pocit, že jste u moře. Vidíte tu kajtry, surfry a plachtaře a společně s jezerem Karerze tu pro tyto vodní sporty máme nejlepší podmínky ve střední Evropě. Můžete na kole přijet až k jezeru, jak tady vidíte, a vychutnáte si pocit jako na pobřeží moře. Odjíždíme přes náměstí cyklohrdinů, kde mají svůj chodník slávy hvězdy světové cyklistiky, a jedeme dál podél jezera za dalšími šampiony. Mangalica je plemeno prasete, které vypadá spíše jako ovce. Nebo naopak, prostě prasovce. Chvíli vidíte prase, pak se ale zvedne a kráčí jako ovce. Jsou ceněni hlavně pro vysokou kvalitu masa a sádla, ale možná by vám z toho prasátka mohla babička upléct i svetr. Mangalica je jedním z mnoha neobvyklých živočišných druhů na jezeře. Můžete tu pozorovat hlavně vzácné ptáky, divoké koně, krávy a spoustu dalších zvířat. Více se dozvíte v informačním centru Národního parku, který unikátní přírodu kolem jezera chrání a pozoruje. Půjčí vám tam třeba i dalekohled, nebo si můžete jako průvodce objednat i jednoho ze strážců parku. Pokud si raději užijete místní klid sami, dobrý výhled na vodní plochu se vám naskytne na několika pozorovatelnách. Mimochodem, výška zemského zakřivení mezi nejvzdálenějšími místy jezera je téměř 10 metrů, takže v tom místě na druhou stranu dohlédnout nelze, jako na moři. Zajímavý zážitek pro cyklisty je ovšem v Ilmicu. Je tu marína a kemp. Hlavně je to ale jeden ze dvou přívozů, které vám můžou cestu kolem jezera významně zkrátit. S touto kartou získáte u přívozu slevu. Karta Nezederského jezera je ideální i pro cyklisty, kteří si tak mohou jezero vychutnat i při jeho přejezdu přívozem z první ruky a na vodě. Tak ahoj! Pozdravujte na druhé straně! Pláž už stichla? Slunce se topí v hladině moře, totiž jezera, město ovládla přímořská atmosféra, bušenšenky a hojrigr nabízí víno na každém kroku, prostě paráda. No dobře, tak Nezederské jezero je sice nakonec přece jen jezero, ale vidět a zažít tady toho můžete moře. Přijeďte se někdy do Burgenlandu podívat. Bike.